Takže to ti zůstalo, že aby si no, nebojím se třeba počítačové techniky. Taky protože, ne, jo. No, protože ty dvojčata byly prostě počítačoví experti, takový jo. Jako hardware. Prostě měli bychom říct, jeden z bratrů je významný a velký český kameraman, že jo? Jo, Vladimír, no. Když byl malej, tak ten byl neustále zavřenej v černý komoře. No já bych to je persona velká v české kinematografii. Jo, tak já ho znám jako... Jo, ty ho znáš jo, líp, jako, no. Ne, jeho filmy miluju a obdivuju, ale téměř na každém poznám jeho rukopis, protože je tam vždycky něco, co říkám, aha, tady, no jo, v tom... něčem má vlaky nebo nějaký přejezd, jo. Jo, jo. A já viděl, a tady chodili do školy kluci, jo. Nebo tenhle ten kopec to má blízko chalupy a tak. No tak to je tím, že ho tak znáš. Ale oni teda ty dvojčata, to byli počítačoví, ajťáci. Ale oni ty přístroje stavěli. Jo, jo, jo. Ano, to ještě tak když byl Bill Gates v garáži, tak náš Eda si s ním se kvůli tomu naučil anglicky, aby si s ním mohl dopisovat o tom, jo, jo. Jak to mají dělat. A... Jo, je ten koncept, jaký ten je. Koncept, jaký to je. Takže díky tomu si se k tomu taky dostal, takže s tím nemáš problém. Nemám jako v rámci běžného užívání. Ne. No, tak to taky je počin. Je to takový jako příjemný. No, ale to jako řada... žen s tím má problém a pak ještě nemají s tím problém 20letý, ale už 40letý, jo, třeba. Jo. A objížděla jsem tuhletu republiku. Ano. S kytarou na zádech, opravdu. Vyprávěla jsem na besedách. Ano, a k tomu si dala. K tomu jsem zpívala v domovech důchodců. Úplně bez problému. A ty lidi byli takový potěšení, písničky se jim líbily. No jenom, že to nebylo všechno. Milan má 2 syny, Matěje a Jakuba, a s maminkou, s Milanovou ženou chodili na koncerty. My jsme hráli, často jsme hráli v hospůdce jménem Balbínka v Praze. Jo, ano, to znám. Tam je moc krásný prostředí. A oni tam chodili a jednou takhle říkali, já taky, ale oni byli pankáči. Jo. Duší. Teda, ano, jak si mentálně. Možná, že ne, možná, že to jsou naopak, že zvládají všechny ty druhy muziky a žánry, ale pro mě to byli pankáči. Ono to bylo moc nahlas, rvali to, jo. Já jsem nebyla vychovaná na elektrický kytaře, takže jsem s tím měla docela problém. Jenom jsem vám chtěl říct, na to koronáče není dobrý už přibírat teďko, jo. No. Tam to je trošku větší riziko. No. Tak držte si tu váhu, co máte. No. A vy jíte normálně? Normálně, no. Všechno, tak jako co vidím, normálně jako lidi, prostě jo. Tak. Nejste nějaký vegan? Ne, nejsem. No. Já si i rád uvařím, takže... Jo, vy jste vařivý? Jo. Jako jak? Jako co si uvařím? Já si vařím taky, že jo, kafe třeba. Teda mám na to strojek a řeknu kafe. Ne, já si jako rád uvařím cokoliv víceméně. Cokoliv? Jako například? No například jsem dělal lasagne předevčírem. Lasagne, jo? Až tak je daleko jdete. No. A to je rychlovka, to se tam šup dá, hotovo do trouby a hotovo 20. Dobře, a vy si to uvaříte, pak si sednete a v klidu to jako jíte. No. Jo. A když to uvařím, to není k žrádlu, tak proto to nevařím. Mě to baví. A mě to právě přestane bavit už při tom vaření. Tak tomu rozumím. Co s tím je práce, pak je to za chvíli pryč, ještě to není moc dobrý. Tak no, ale tak, no a teďko v rámci teda koronáče je trošku přestávka, ale tak vypadá to dobře, ne? Práce je nějaká, zkoušíte? Jo, nějaká práce je, zaplať pánu. No, takže... To vás baví? Baví. Tak jste šťastný v tom? Jsem šťastný, jsem. No a teď, když máte za sebou tadyhle tvář a předtím tu Superstar, tak to vám taky pomohlo, ne trošku? Jo, pomohlo, díky bohu za to. Já jsem říkal, že bych neměnil a že bych si to hned klidně zopakoval, kdybych do toho měl jít znova. A co, jste nervózní, tak když máte vystoupení, nebo? Jsem vždycky, říkám, že mám takovou tu zdravou trému. Vždycky. Ta musí být, no. Jako nejhorší herci jsou ty, co nemají žádnou trému. No. Vždycky si musím jako chvilečku tak jako posadit, v klidu si dát kafe a hotovo a jdeme. No a máte nějaký koncept takový ještě svůj osobní? že byste chtěl hrát tohle nebo zpívat tohle? No já bych teď v první řadě chtěl co nejdřív udělat album, aby něco vyšlo. Protože už to je docela dlouho, co ty soutěže obě dvě skončily, takže bych chtěl jít s něčím ven. Chtěl bych samozřejmě, aby to byla moje tvorba, což je docela těžký, protože já si sám písničku nenapíšu. Ani text, ani hudbu, takže... No tak jak to může být vaše tvorba? No ne, no tak jako, že vám to někdo napíše. Tak, přesně, no, že to budou písničky jako pro mě. Pro vás. No tak on jí nabízel kde komu, pak řekne, že ji psal pro vás teda, no. To je pravda. To je jedno, a důležitý bude, jak ji naspíváte a jak se naranžuje, jak to bude. Takže v první řadě bych chtěl tohle, no. A no, takový jako vzory trošku máte nějaký, myslím, světový nebo český? Vzory světový. Nebo co máte tak rád, jako? Já mám rád tak, jako, takovou tu všehochuť. Jako všehochuť? Co to je všehochuť? No tak já nevím, například z té světové tvorby, tak já nevím, třeba Bruno Mars, nebo aha, takový, jakože jo, i funky věci a takovýhle věci, no ale nejradši mám samozřejmě pomalý, krásný. Tak, máte rád pomalý a proč? No, no tak je to takový, je mi to příjemný prostě to zpívat. No. Ploužáky. Tak. Zamilovaný ještě nejlepší. Jo. No. A do Pardubic jezdíte? Jezdím, ale málo, bohužel. No, protože proč je to hodinu? No je, no tak ale té práce mám dost. Naštěstí zatím. Jo. Takže teďko? Teď, no. Tak, no tak jako zkoušíme každý den, že jo? Jo. Na otočku jsem... A kde zkoušíte? V divadle Broadway zkoušíme Lásku nebeskou, takže aby jsme s tím mohli vyjet hned, jak to půjde. To skončí. Takže... No tak za 2 roky to bude potřeba. No, no přesně tak, to oprášíme a půjde to. Za 2 roky bude premiér. Ono se bude hodně teda přeobsazovat taky možná, protože všichni herci nebudou v kondici a pak, jak říká Ivanka, herečky lidi ani nepoznají některý. No, ale tak jste v dobré kondici, k tomu svýmu jste se dostal, tak. I s tou přerušenou konzervatoří. Jo, já jsem rád. Tak tatínek už vám, jak si to akceptoval, ne? Tatínek už to akceptuje a je to všechno v pohodě. A bude to dobrý. A bude to dobrý, přesně tak. Každý den. No, ale tohle ne, tohle byla taková. No, to ne. A takový protivný, jako cestující, kdybyste to měla charakterizovat, který to jsou tak zhruba? Nebo kde čekáte, že bude nějaká svízel? Jako kde? No myslím sociálně, jako já nevím, tam přistoupí lidi, třeba ty, co jedou první třídou. No, tak to spíš hodně kravaťáci. Kravaťáci. Že si jako... Ty jsou protivní, ne? No, protivní. Že jo? Hodně, jako... No, on je celý takový, no, jako, že jede, no. No, že jede v první třídu. První třídou má notebook, on mu nefunguje, ale to nevadí, no. Ale já bych vám to i předvedla, že jo, ale vy musíte dělat průvodčího, jakoby. Vy byste mi předvedla kravaťáka? No. To můžete dělat bez průvodčího. No, ale vy mi musíte říct dobrý den, vaše jízdenky, prosím. Jo, tak já vám to řeknu, aby mě uděláte kravaťáka, jo? No. Dobře. Uděláme si nějakou scénku, teda. Podívejte, Nikolko, uděláme si tady na vaše přání tohle a pak uvidíme. A neříkejte tomu scénky, je to jenom taková hříčka. Tak já to udělám. Vaše jízdenky, prosím. Musíte říct dobrý den. No takhle, že mě budete buzerovat tady. Tak dobře. Abych splnil standard českých drah, jo? Dobrý. A co, na co si budeme hrát teda? Jako, že... Jsem to ohromný, že vás do toho vlaku vůbec pustí, ale... Vy jste řekla, že to si zahrajem, když já vám tohle řeknu, teď říkáte, co budeme dělat. A... To ano, ale budeme dělat, že je zpoždění. Ne, prostě kravaťáka. Tak já si vytáhnu lítačku. Lítačku? No, on třeba sedí v první třídě a chce... No, tak vy sedíte v první třídě, kravaťák, a já řeknu dobrý den, vaše jízdenky, prosím. Dobrý den. No, počkejte, on ani neřekne dobrý den. No, tak znova. Dobrý den, vaše jízdenky, prosím. Dám si to Říčany, Praha hlavní nádraží. No. A já můžu dělat, co s tím mám dělat já? No, vy to přečtete, načtete. No, načtu to do toho strojku, dám to zpátky. A tam vidíte to, že on se na vás ani nepodívá. Dobře, a vy máte představu, že... Tak já vám ukážu tu vaši představu. Řekněte dobrý den, jízdenky, prosím. Dobrý den, vaše jízdenky, prosím. Nikolko! Zase jedeme do Vršovy. To nemůžete čekat, ale chápete to, že jako dobrý den, děkuju a prosím, jsou základní. Prosím. Ano, jsou. No. To je pravda. No tak podívejte, on je soustředěný na práci a zamyšlený. Ale já taky. Já vím, že jo. Ale aspoň můžu stát za ten pohled. No to... Tohle, když uděláte, tak bych řekl, já musím vystoupit. Já už jsem, my jsme v Chamradicích, no tak tam jsem jel. To je pro mě. Tohle je vaše, jo, jo, to je zdarma, to je tady v našem vlaku zdarma. A my taky máme zdarma vodu, ale musíte být v první třídě. V první třídě, no. No tak já někdy jezdím vlakem, já mám vlak rád. Fakt? No, a já nevěděl, že tam dělou takovéhle dobrodružství. Já myslel, že se jenom jezdí vlakama. Ne, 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 ne. Dráha je celá velká erotika. Tak, to mě zaskočilo. Mě to blba nenapadlo nikdy. Ne. Já vždycky, jak budu myslel, kole je krajina konec. Ne, musíte to cítit. Musím to cítit. No, že to je erotický, když je ta mašina. Ne, už na nástupišti tam to musíte prostě... Na nástupišti, no, ta aura. Šauta rychle. No takhle to nedělám. Nebo co, jako? No prostě ten kolos, že ta mašina, jak jede, ten fíra, že tam jak to úplně... To je strašně erotický. Vám se zdá erotická lokomotiva? No. A to se dá léčit, ne? A vy máte pocit, počkejte, vy máte pocit, že lokomotiva je samec nebo samice? Samec. Samec. V tu chvíli je samec. Jako. Kromě je samice. No to pro vás jo, ale v tu chvíli tam je fíra, že jo? Fíra. No, strojvedoucí, který to řídí. No, no, no. Jako kdybyste měl tu mašinu, tak byste taky byl erotický, chápete to? Jo, takhle. No, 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 no. Já jsem takový čudla z divadla, ale kdybych seděl v lokotce... Tak už jste To snad není pravda. No, no ale, ne, takže vy ráda jste asi hned v tom vagónu za lokomotivou, ne? No, jo, dá se tak říct. No. Já strojvedoucí opravdu obdivuju. Obdivujete? Jak jsou erotický. Prosím vás, a oni to vědí? Ne. Teda nevím, jako někteří to asi vědí, že mašina a fíra prostě to jde dohromady. Mašina a fíra? Jako co se týče té erotičnosti, jakože prostě to je tak erotický, ale pokud ten fíra jde z té mašiny dolů, tak už tak erotický už není. Jo, malinko jako cestou sejde. No, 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 no. Změní se v takovej domácí koláček. No, no, to už není prostě takový. To už není, no. A když přijde a vezme si toto a to... Tak jo, pro vás je to... A jak stojí v těch dveřích, že jo, a to... Že stojí ve dveřích? No, no, když je vody z vlaku, že jo, než mu postaví klacek a to... Teď nevím přesně, kam jsme vletěli. No, na nádraží jsme pořád. Já vím, ale postaví klacek, jste myslela co? Návěstidlo. Návěstidlo, a to se taky říká? No, klacek. No, na dálku postaví mu klacek. Na dálku. Na dálku. A pak svěsej klacek nebo... No ne, když má jet, jako... No pak to projede, jako vyjede, až projede, no, tak jde to návěstidlo nebo ten klacek, tak... No dobře, ale když ho má takhle, tak nesmí jet, že jo? Jak má? No klacek. Ale... Jak je to návěstidlo? Elektrický, normálně, to není mechanický. No to bývalo dřív mechanický. No, ale to ne... No proč tomu říkáte klacek, když je to světlo? To není světlo, ale to je podle, jako co se týče drážního výrazu, klacek, postavím ti klacek. Postavím ti klacek a když má postavený klacek, tak nemůže jet dál, ne? No když nemá postavený, tak stojí pořád. Je to divný, když nemá postavený, že stojí. A pak ho svěsej, nebo vypnou, nebo zhasnou, nebo co teda? Co používáte za výraz? Že už může jet. No, že tam je barvička. Že postaví mu klacek a pak má barvičku. Jo? No, ne, to my to tak říkáme prostě, že má postavený klacek, ale jinak to prostě se rozsvítí barva. Barvička. Třeba volno. Volno znamená u nás zelená. To známe i z jiných oblastí. To je taková mezinárodní barva na volno. Tak jako... A rozlišujete, jako když jste vlakvedoucí rychlíku nebo osobáku, tak ten z rychlíku je víc než ten z osobáku? To si nemyslím. No, já se ptám, ne, jsme na stejné lodi. Na stejné lodi. A vy si to taky střídáte? Vy přijete na nádraží, jaký vlak vám dají, tam jedete, nebo jak to je? Ne, to máme prostě takový papír a tam se tam třeba 20denní turnus. Aha, dopředu víte. Dopředu. Třeba první, druhý, třetí den jsme v práci, 2 dny volno, ano. Pak zase 2 dny v práci. Ale víte dopředu, co pojedete? Jedeme. No tak to chápu, že to je super. Tak. No samozřejmě je super. Jo, a Praha, a jak dlouho to jede? Asi 5 hodin, ne? No dovolte, byl jste někdy na nástupišti? Já? No. Já jsem se ve vlaku skoro narodil. Ale... No. Ale jak to dlouho jezdíte Praha Budějovice? 3 hodiny. 3 hodiny, no. No chtělo by to o hodinu míň teda. To zase jezdí expres 2 hodiny, tak nějak. Expres? A vy nejezdíte expres? Ne. Ale jak to? Zatím jste se nepropracovala? No já chodím pomaloučku, tak jako postupně. Postupně.